Krásný den. Týden utekl jako voda a začíná náš pravidelný expres Hradce Králové. Dnes vám například ukážu, jak postupují hasiči při záchraně lidských životů. A to rozhodně není vše. Srážka letadla s automobilem, únik paliva a následné vznícení letadla. To bylo naštěstí jen koordinační cvičení mezi hasiči letiště Hradce Králové a složkami integrovaného záchranného systému. Vy se teď podívejte na reportáž, jak všechny složky při takovém neštěstí spolupracují. Letiště Hradec Králové je z hlediska letového provozu velmi vytížené a bezpečnost je samozřejmě na prvním místě. Proto se jednou za dva roky na jeho pohybové ploše nacvičuje letecká nehoda. A jak to dopadlo letos? Dojezdové časy hasičů byly splněny, včetně dojezdových časů hasičů integrovaného záchranného systému. Proběhlo vyproštění všech osob, rozstřídění podle závažnosti zranění a poskytnutí první pomoci a následně odvoz do nemocnice. Vzájemná komunikace a propojení jednotlivých složek je v takových případech zcela zásadní. A i když se na hradeckém letišti jednalo o cvičení, vše odpovídalo reálné nehodě. Je to důležité, protože kdo je připraven, není překvapen. Stará zásada tady samozřejmě platí a jinak jsem rád, že jsem tady tu ukázku viděl, ale hlavně jsem rád, že jsem nebyl nikdy přítomen u skutečně ostrého zákroku. Bylo vidět, že tady ti hoši jsou opravdu připraveni, že jsou koordinovaní a že dokážou pomoci, když je to potřeba. Cílem cvičení je ověřit dojezdovou vzdálenost na letiště a také komunikaci mezi jednotlivými složkami integrovaného záchranného systému. A v tomto případě jak hasiči, tak záchranáři a v neposlední řadě dispečeři zvládli vše na výbornou. Blíží se památka zesnulých a to znamená pro hradecké hřbitovy vyšší návštěvnost. Technické služby proto rozšíří otevírací dobu městských pohřebišť a provoz kanceláře. Dopravní podnik navíc posílí spoje v dušičkových dnech a častěji se na kontroly zaměří v tomto období také strážníci městské policie. Od 25. října do 3. listopadu tak budou hřbitovy otevřeny od 8. ranní hodiny až do 8. večer. Vánoce se blíží a technické služby už pro Hradec zajistily vánoční stromy. Letos budou opět tři, dva smrky a jedna jedle. Nazdobené a nasvícené budou na Velkém náměstí, Masarykově náměstí a na náměstí 28. října. Navíc budou poprvé rozmístěny všechny tři během jednoho dne, a to 26. listopadu. Instalovat by se měly od brzkého rána až do pozdního odpoledne. Počítejte proto v tento den s omezeným parkováním. Město Hradec Králové se k příležitosti oslav samostatného československého státu rozhodlo ocenit významné osobnosti. Medailemi se pyšní i policisté nebo hasiči. 28. říjen samozřejmě slavíme jako jeden z nejdůležitějších svátků naší republiky. Je to Den státnosti a proto jsme se sešli ve 14 hodin na Masarykově náměstí, kde proběhly slavnostní projevy, byly položeny věnce a kytice k pomníku Tomáše Garrigua Masaryka a byli oceněni nejlepší policisté a hasiči. Večer oceňujeme významné osobnosti města Hradec Králové, jejichž práce si nesmírně vážíme. Je to letos poprvé, co jsme tuto slavnost rozdělili, že část se konala na Masarykově náměstí a část se koná v budově Filharmonie, kde kromě ocenění zazní 8. Dvořáková symfonie a poté pořádáme oslavu pro návštěvníky. A to už byla poslední zpráva našeho Expresu. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.